je spotřebováno lomeno koš lomeno třídíme odpad, je tu hromada. Tady hromada plastu. Tak, začneme prostě tím, co mi první padne pod ruku. První věc je tenhle ten absolutně super spray na vlasy od Isany, takže značka Rossmana. Tohle to je ten Repair Express Spülung. Moje němčina, jo? Takže ten Repair, ten žlutej. Teď mám trošku jiný a musím říct, že tenhle ten mi vyhovoval víc. Nádherně to voní, má to takovou trošku olejovou strukturu. Ale nezatěžuje to vlasy a nezmašťuje to vlasy. Mně hodně vyhovuje to, že ty vlasy, když tím nastříkáte, tak tím vonáte, když přijete ze spody, tak jednoduše tím nastříkáte vlasy a ten kouř a ty hospodský smrady, můžu to tak nazvat, prostě tam smrdí jako kouřem a většinou nějak pivem a tak, tak ty to prostě pryč eliminuje, pohltí, nevím, jak to dělá, ale ty vlasy jsou potom stokrát lepší, funguje to podle mě možná, co jsem vyzkoušel, tak to funguje i líp než takový ty vyháněče smradů z vlasů, jestli myslím třeba ten růžový od Alverde, takže za mě super, mám druhou lahvičku a to něco říká. Další tady mám hrozně věcí na vlasy. Jedna z těch věcí je tenhle ten šampon od Garnier. Je to ten Ultra Dux a to je ten s medem. Je bez parabenů, má posilovat, ochraňovat a vyživovat vlasy. Je pro oslabené a lámavé vlasy. Nemůžu říct, že mám úplně nějak extra oslabené nebo lámavé vlasy. V každém případě mě ten šampon hrozně vonil, proto jsem se ho koupila. Voní opravdu krásně medově, já mám ráda medovou vůni. Ale ne úplně tak jako... Jakože se vám podle mě nepřevoní, že to je jemná vůně toho medu. No, ještě teď mi to krásně voní. Vlasy umyl, nedělala s nima žádný zázraky, musím říct, že jsem vypozorovala, že se poměrně pěkně leskly. A jinak prostě šampon, levný šampon, který podle mě udělá to, co má, tedy vlasy umyje, ale zase třeba nezmašťuje, nebo je nevyživuje, nebo tak. Podle mě absolutně jako průměr. Další věc, co tady mám na vlasy, je tato maska od Garnier Fructis Goodbye Damage. Pro velmi poškozené vlasy. Tato maska je super, určitě mi vlasy dala do krásné podoby, nádherně vyživuje, perfektně se rozčesává, má tohle zavírání, což já mám u masek ráda a musím říct, že ji s klidem přirovnám k 3 Minute Miracle of Aussie. Prostě mi přijde dost podobná, nádherně voní, dělá to, co má. Za mě super maska, ale zase na druhou stranu nemám mastný vlasy, takže nevím, jak funguje s mastnýma vlasama a není úplně jako bio nebo narvaná těma správnýma produktama pro vlasy. Určitě mám v sobě silikony a podobné věci, ale musím říct, že krásně mi voní, mám celkově ráda tuhle řadu a určitě si někdy koupím v budoucnu. A ta vůně je fakt božská, no. Mě celkově do konečku nebo do dolní části vlasů nevadí tyhle ty silikonové záležitosti. Pak tady mám 3 Minute Miracle Reconstructor. Hrozně důležitý je tady tohleto slovíčko, protože to značí to, že to je ten blbej. Oni jsou dva, je dobrý a blbej pro mě, jo? Tak tenhle to je ten blbej. Tohleto voní strašně silně, strašně moc žvejkačkově. A nevyhovoval mi. Ten, co je úplně jako normál bez tohohle, tak ten byl úplně v pohodě. Ale tenhle ten mi nějak nevyhovoval. Nebo je to... Je možný. Jo, podle mě to je fakt on. Protože oni jsou skoro stejný. A já jsem je konec potřebovala tak jako najednou, tak uvažu. Ale tenhle ten Reconstructor podle mě mi fakt nevyhovoval, no. Hrozně dlouho to voní v těch vlasech. Nevoní to... jako hezky, dělal i jako lepší tu službu, že ty vlasy byly opravdu jako hezčí, líp se rozčesávaly, takže za mě tenhle ten je prostě vyhozený peníze za drahou vonavou srandu, prostě ne, za mě tohle není dobrý produkt. Co ale je absolutně skvělý produkt od stejné značky, je tenhle ten mega šampu od Aussie, ten je super, ty vlasy po něm vydrží mně 5 dní, takže pokud máte nějak mastný vlasy, tak určitě třeba 2 dny by mohli dát.
Je to šampon pro každodenní mytí vlasů, což nevím, jak to dělá, ale ty vlasy díky němu nemusíte mýt každý den. Krásně voní, ty vlasy dělá opravdu krásný. Zase nezatěžuje, že nejsou úplně splihlý a no já prostě tohleto je jeden z nejlepších šamponů, jaký jsem kdy vyzkoušela, určitě si budu kupovat znovu. Musím říct, že já zkouším ty šampony od Aussie, až najdu ten svůj. A musím říct, že jsem zkusila už všechny a tenhle ten mi zatím sedí nejvíc. A obecně mi sedí opravdu hodně i s porovnání s jinýma šamponama, takže jsem dost spokojená. Tohle to byl určitě dobrý nákup. A jak říkám, budu kupovat znovu. Tady šampon od Rioru, který seženete, myslím, jejich jenom na oficiálních stránkách nebo na webu, nemají ho jako v DM-ku nebo v nějakých drogeriích. Je to bylinný šampon s pantenolem, který má v sobě břízu, rozmarín, D-pantenol a podobně. Je to jako přírodnější šampon. Zase pro mě nádherně voní. Tak jako bylinkově, ale tak jako svěže bylinkově, ne silně, opravdu krásná vůně. A dělá to, co má. Tedy, já jsem si ho koupila, protože jsem měla jednu chvilku opravdu mastní vlasy, nebo mastnější na mě. A myslela jsem, že to nějak jako stáhne a zlepší. A musím říct, že to opravdu zlepšil, což je super. A píšou tady něco pravidelné, používání získáte vlasy v zdraví a vzhled a bohatost. Zdravý vzhled určitě měli, bohatost neposoudím. Ale přijde mi, že opravdu vyhoval a zase budu si ho kupovat určitě ještě aspoň jednou znovu. A doporučuji, za mě doporučuji. Do sprchy tady pak mám. Jo, 3 sprcháče. Všechny od Balej. Mám tady tyhle 2. Mám tady sprchový gel, Lambada Karambola a Med Mléko. Oba dva mají stejné vlastnosti, tedy umíjí, za mě vysušují. Ale jsou fajn, pokud najdete vůni, která vám voní, tak proč ne? Tohle vonilo hodně tak jako sladce. Taky mulťák, jasný multivitamin, prostě nějaký pitíčko, džus multivitamin. Takže na léto fajn, ale víc to nepotřebuju. Tenhle ten mě vonil hodně, protože je medovej. A no, taková ta klasická vůně toho medu, tohle to mě hodně vyhovuje. Nevím proč, ale mi to navozuje nějakou čistotu a relax. Don't know why. Ale tenhle to byl taky fajn. A pak tady mám top sprcháč, podle mě asi nejlepší sprcháč od Balej, nebo možná nejlepší řada sprcháčů od Balej. A to je Crème Oil Douche s, píšou to vzadu, mandlovým olejem a mléčnými proteiny. Tenhle ten sprcháč hydratuje. Tenhle ten sprcháč je, jako kdybyste se možná potom namazali nějakým méně hydratačním mlékem do sprchy, nebo méně hydratačním mlékem obecně, tak tenhle ten sprcháč fakt jako hydratuje. A je takový hutný, mléčný, krásný. Tenhle ten zrovna nádherně voněl. No, prostě mi to nádherně vonilo. Já mám ze stejné řady i nějakou emulzi. A tahle ta řada těch sprcháčů je podle mě super. Koukám teďko na nějaký vanilkový, ještě měli něco s pistácí, ale opravdu hydratujou. I právě kamarádka si pořídila ten vanilkový a taky říká, že právě jako hydratační a super. Takže pokud máte suší pokožku a nechcete investovat třeba do davu, který přece jenom je dražší než tohle, tohle sní do 50 korun určitě, tak to zkuste, proto nic nedáte. U mě jako něco, co si zase budu kupovat asi pravidelně. No a pak tady mám, když jsme u těch tělových mlík, tak tady mám tělové mléko do sprchy. Tohle to je s tím medem, já jsem teď jela celou tu medovou řadu, jak vidíte, medový šampon, medový sprcháč, medový mlíko. Nádherně to vonilo, vonilo mi to víc než ta bílá, víc než ta modrá. Vyhovovalo mi to. Není to nějaký jako extra hydratační, pokud potřebujete to modrý a jste na něj zvyklí, tak tohle vás neuspokojí. Ale mě to vyhovuje, pokud použiju nějaký sprcháč, který vysušuje a pak se namažu tímhle tím, tak mám absolutně superou pokožku a jdu z vany a je mi fajn, takže tohle je dost dobrý kombo. Lepší řečeno, tohle je docela fajn, tohle je docela fajn trio. Takhle, to jsem používala. A mě to vyhovovalo, je to příjemný, i když teďkon už neinvestuju do těchto od Nivea, kupuju si to od Balej, který mě baví. Taky to. Tadadam. To. Takový růžovo-lososovo-oranžový. Ne, to modrý od Balej, to růžovo-lososovo-oranžový. No a jdeme dál. Mám tady z
strašně moc vzorečků. Šampon od L'Occitane. Nic extra, tohle byl nějaký 5 esenciální bylin repairing něco. Umylo to vlasy, jako z jednoho vzorečku, jo? Umyje to vlasy, ale že by to byl zázrak, do který, kdybych investovala nějaký neuvěřitelný prachy, ne. Sůl do koupele Balea, tato prostě tak nějaká ta květinová. Miluju, je skvělá, kupu dokola. Krém od Nivea firmy Firming pro zpevnění pokožky do 2 týdnů. Ze vzorečku neposoudím, jak moc posiluje pokožku, ale nezaujal, nepřijde mi nějak jako suprovej. Držím se svých krémů. Balea, tyhle ty obrousky, mám je fajn, jsou malý, hodí se. A ta pomerančová grepová vůně mi vůbec nevadí, naopak mě jako neštípou. Jsou mi sympa, jsou mi jednoduše sympatický. A tato maska, což je Balea, čistící pletivá maska s jílem a zinkem. Fajn, má v sobě takový píseček, takže funguje jako peeling. Vyčistí pleť, zase neříkám, není to nic zázračného. Mě to černý tečky teda nevyčistilo, ale prostě tu pleť celkově to tak jako trošku vyčistilo, cítila jsem nějakou jako změnu, nebyla mastná, dokonce bych řekla, že potom byla trošku matnější. Není to špatná maska, není to něco, pro co jako prostě vyrazím do toho DMka teďkon, ale můžu doporučit. Další ubrousky neodličovací jsou tyhle ty Douglas Soft Cleansing Wipes for Sensitive Skin s mandlovým olejem. Taky skáču čeština, angličtina, promiňte. Stojí 79 korun a za mě za tu cenu nestojí. Mně přijdou prostě drahý, nemají už ani to chytrý zavírání, mají prostě tohle. A mají v sobě odličovací mlíko, to ano, ale ty Garnier modrý s odličovacím mlíkem prostě jsou lepší. Tyhle ty mají jednu velkou výhodu a to je to, že nádherně voní. Opravdu nádherně voní, kdyby taková leba voňavka jdu do toho. Ty to krásně voní, prostě krásná vůně. Ale na odličování jako nestačej mi, přijdou mi drahý a nepřijdou mi ani nějak jako extra hydratační, prostě nestojí to za to. Pak tady mám klasiku Bell odličovací, takový ty vatový šílenosti, furt si kupuju ty samý, tohle to jsou zrovna ty větší. Aloe vera a panthenol v tom má být, mně se líbí, že jsou sešitý a pevný. Pak tady mám jednu masku na vlasy od Balea. Tuhle to prťavou, za ty prachy na cesty stačí. Pak tady mám tohle maličký másílko od Alverde, Macadamia, ví něco, prostě maličký másílko. Bylo fajn až na to, že prostě ta krabička se otvírá, což je důvod, proč ho nepořídím znovu, protože ne, děkuju, fakt nechci mít jako ještě kešu máslo všude po tašce. Jinak nádherně vonilo, mají hlavně velký verzi, bylo fajn. Neříkám, že ne, ale já jsem mám ráda ty z Body Shopu. A ty z Body Shopu podle mě ještě jsem nenašla nic, co by se jim vyrovnalo. Tohle to je dobrý za cenu toho velkýho, který jste asi kilo, je určitě moc dobrý, je takový jako hutný, díl se to vstřebává, ta pokožka je potom nádherná. Takže jako je to dobrý máslo a musím zvyknout na tu parfumaci, to je taková docela bych řekla výrazná, taková oříšková. No, oříšková. Doporučuji určitě koupit si to malý na vyzkoušení, pokud chcete zkusit to velký, což byl důvod, proč jsem si to koupila. Taky na cesty. A za mě je to dobrý, ale. Znáte takový to něco, ale. Tak ještě furt má to ale. Pak tady mám čistící nějaký gel to byl. Měla jsem ho strašně dlouho. Já měla pocit, že skončil někde tady. A pak prostě nemizel. Mně přišlo, že v tomhle má jako černá díra, která pohlcuje, tak jakože prostě v tom furt byl ten gel. Takže jsem to měla strašně dlouho, asi 2 roky. A je to hloubkový čistící gel, posílená účinnost. Má to být i proti jako akné. Nevšimla jsem si, že by to nějak pomáhalo. Máte pocit, že tu pleť vyčistíte. Suprový bylo, že to nedráždí oči a nemá tom jako parfemaci, to nemá podle mě takovou jako velmi lehkou svěží. Tak jako napění to na té pleti, vyčistí, to je to opravdu moc příjemný a musím říct, že za peníze to stojí, i když přece jenom to jakoby nezlepšuje akné, nebo není to podle mě na akné. Pak tady mám 2 pěny na holení, nebo prostě holení. První byla tato Balea Natur 90%
nějakých jako přírodních látek s argánovým olejem z Maroka, bez silikonu, parabenu, minerálu a barviv, což je super. Mě tohle to strašně vyhovuje, ta pokožka je potom krásná, hydratovaná, jako řekla bych, nejlepší pěna. Ale nemá víčko, takže pokud to nesete domů, jako já, ani to vám to jako zmáčkne, tak tu pěnu máte prostě v tašce, což mi se stalo. A musím říct, že to mě odrazuje od koupy další, kdyby měla víčko, tak je top, ale tím, že ho nemá, tak nevím. Mně vyhovuje, tyhle ty věci dost rychle mizej, když je fakt používáte, takže tak, ale mně opravdu tato přijde možná lepší než ta růžová a dokonce bych ji možná srovnala i s některýma těma dražšíma, jako je třeba Satin Care od Gillette a takový tyhle ty. Mně tohle přišlo fakt super. Další tady mám tuhle malou cestovní gelovou Satin Care od Gillette Pure and Delicate. Byla fajn, ale nehydratovala, což mi přišlo, že tohle to docela hydratuje. Byla to obyčejná gelopěna, která byla hodně jako hustá a nestejkala z těch nohou, což naopak tohle docela stejkalo. Tohle naopak stejkalo, takže můžu doporučit obě dvě, ale já myslím, že jako hodnotit pěny. No, pak tady mám dvě řasenky, obě dvě nic, co byste podle mě museli mít. Jedna je tato Pop Booster Waterproof 24 hodin. Tato řasenka zahustí, ale chce prodlouží. Neudělá wow objem, ale udělá jako nějaký objem. Není špatná, ale není to něco, co zase jako bych znovu a znovu si kupovala. Má obří kartáček, takový velký prostě. Mně přišla jako fajn, ale přežiju bez ní. Další tahle ta Lash Accelerate Length, která má jako hrozně vlasy tam mám. No, prostě má malý kartáček, ohebný, jak vidíte, že se hejbe. Tak ohebný. Taky nic extra, prostě prodloužila to jo, ale ona má nějak jako posilovat řasy, ani mobile. Wow efekt taky nedělá, dělá efekt přirozených řas, dokonce bych řekla, že za ty prachy seženete už i jako lepší řasenky, takže nic extra. Ebelin odlakovač, nic jako zajímavého pro mě. Potom tady mám nějaký linky pod Essence, které jsou jako krystalkový, mají štěteček a za mě jsou absolutně nepoužitelný. Prostě efekt není dobrý, linka se s tím blbě dělá. Blbě to zasychá, opadává, to je to na nic, tyhle ty věcičky. A pak ten mám vypotřebovaný balzám, což je u mě úplný zázrak, že vypotřebuji balzám. A byl to tenhle ten od Babylabs. Já ho měla ještě tý zařasence kdysi dávno a mě hodně vyhovoval. Mě vyhovoval, on jako docela rychle mizel, byl takový gelovější, krásně voněl. Hydratoval, neměla jsem s ním jediný problém, podle mě dobrý balzám, i když myslím si, že 79 nebo za kolik ho jako prodávají. No, zase, že by byl zase tak dobrý. Nevím, teďkon uvažuji, že si koupím ten... Další věc. Že si koupím ten žlutej, takový ten extra hydra něco. Takže ten, no. A to by bylo všechno. Doufám, že se vám spotřeba nelíbilo a mějte se fajn. Čau.